jeden zmodrej. Ale já to neumím. To skoro dopředě. Oni ti to nepodejde, nedáš si odpíč. Dá se to zabrzdit? Nohou, no. Jedně nohou, no. Dopředu, musíš dozadu, dopředu váhu. Kolo dozadějc a dopředu váhu, aby se zhodpřela. No. To dáš? Rovnováhu. No, takže se o to teď. To níž, níž, níž. Ale už jsi skoro cíli. Počkej, to raz, dva, tři. Já dobrý, já tak komba. Tak dobrý. Tak dáno. Antar. Trefil? Jedu! Cože? Ještě máš čas! Ale zrychle, zrychle. Je takhle. Tak pozbuzujte, ne? Fuj, ty vole. To smrdí, ty vole. Tam volí znamená. No. Ale dělej, už vypadni. Slyšíš, se jinak to nedáš. Lapinu, to je to. To je začáru. Začáru. Jako. Co je na vodíči? Myslel na řidiče. Co to je? Šťava. Kopola. To byl nejlepší úkol, jako. Jestli to znaš kofolu, to takový. Můžem? Jo. Tak, můžeš se přesunout tadyhle. Tady? Tak zhruba a vy neradit samozřejmě. No. Nedýchám, ale mé srdce bije. Nemluvím, ale můj hlas slyšíš. Jsem s tebou každý den i na tvé cestě poslední. Můžeš klidně typovat špatný odpovědi, neplatí. Přečtu. Nedýchám, ale mé srdce bije. Nemluvím, ale můj hlas slyšíš. Jsem s tebou každý den i na tvé cestě. Se může vzít do jedné ruky a druhou rukou si můžete pomáhat míč tam dávat do ní. Tak. Doporučujeme malé rány, malé rány. Lehonce. Výborně, jdou další. A kolik míčů musí trefit? Tři. Kde je cíl? To je to jinudy nejde. Půlka. Vám to vypadne, abyste museli jít znovu. Tam. Za sebou. Tak to je tipný. Přepírám tady. Já vám to pak ukážu. Tamagoče. Nečka. Nemůžeš pamatovat Tamagoči. Právě, že já, jo. Můžeš bouchat do země, můžeš dělat cokoliv. Můžeš použít jenom tu překličku, což tě napadne. Jo, takže můžeš při tomu přemek.
neplatilo by to jakoby rozplíst na dvě půlky. Nástroj je schválně tupej, vykládá, to máš za sebou a ty pojď do toho. Čup, tak ty, no tak, ukaž jim to. Čup. Co natoč klidně? Můžete jí radit, nepomáhat radit, jo? Počítám ty nařízlí. Ale Juru to bude brát po štyrech. Už ty to má po štyrech. Tak je v pohodě, zpěkej. Tam budeš. Hop. Čížka, liška, šiška a dál nevím. Cože liška, šiška? Čížka, liška, šiška. Děkuji, děkuji. Jdem! Popoka, tepeto. Hej, neberte ty falešný. Ty jsou falešný. Thank you.